Strana 29, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte požadované údaje. Úloha A. Obdelník ABCD, délka strany CD rovná se 5 cm, délka strany DA rovná se 7 cm, mám vypočítat obvod obdelníku. Tak, než se pustím do výpočtu, tak si tady udělám takový malý náčrtek ale mám zkušenosti s náčetky, že musím nejdříve přemýšlet, aby odpovídali především u obdelníku tomu, jak to má vypadat. Takže která je strana CD? A, B, C, D, tahle. A ta je kratší než D, a. Takže to bude obdelník, který bude trochu na výšku. Takže takhle, aby to trochu vypadalo. Tak a teďka pojmenuji A, B, CD, vrcholy, pojmenuj strany A, B, C, D. Tak a teď sem dopíšu to, co znám. Strana CD to je tahle, rovná se 5 cm. Tak já tady malinkým písmem dopíšu 5 cm. A strana DA, to je tahle, takže já to napíšu takhle přední, rovná se 7 cm. Dobře, tak a teďka vzoreček pro výpočet obvodu obdélníku je dvakrát AB. Čili já znám vlastně i tuhle tu stranu, protože je stejná s tou protější 7 cm a znám i délku téhle strany, ta měří 5 cm. Takže já si zapíši, o rovná se dvakrát součet Vedlejších strán A plus B, teď dosadím do toho vzorečku dvakrát. A teďka, co to tady máme? A 5 cm, B 7 cm. Takže obvod rovná se dvakrát. 5 plus 7 rovná se 12 cm obvod rovná se 2x12, 2x10 plus 4, 24. cm. Takže obvod obdélníku ABCD při těchto stranách je, se rovná 24 cm. Tak dál, čtverecká LMN. No a znám stranu NK. No, takže by to chtělo zase náčrtek. Tak tady s tím náčrtkem si nebudu dělat takovou hlavu, protože je to čtverec a ten má všechny strany stejně dlouhé, takže já si i pojmenuji strany. No a NK, která pak to je, to je tahleta, čili měří, no já si to napíšu sem, 4 cm. Tak, obvod čtverce 4x A, to tady není, takže napíšu 4 xn N. Obvod rovná se 4x 4 cm, obvod rovná se 4x4, 4, 16 cm. Obvod čtverce KLMN rovná se 16 cm. Tak a mám zde obdelník EFGH, znám obvod, znám stranu EF, která je dlouhá 5 cm a mám vypočítat nebo zjistit, jak je dlouhá strana GH. No, tak tady se bez, bez toho bez náčrtku neobejdu. Takže náčrtek obdélníku od ruky teďka. No a teď obvod, to je všechno dohromady a teďka tady strana EF rovná se 5 cm. Tak, to je co? Znám a já mám zjistit, kterou stranu. G, jo, No tak, já už myslím, že budu muset něco počítat. Nic nebudu počítat. Je to protější strana v obdelníku, čili ta je stejně dlouhá. 5 cm. Výborně. No ale to jsem zvědavý, jestli je to dobře. Tak, podíváme se na první. 24 cm, dobře. 16, a tady je těch našich 5 cm. Takže v tomto cvičení jsem se opět procvičil ve výpočtu obvodu obdélníku a čtverce